Novou znělkou začíná první díl našeho seriálu, ve kterém si každý měsíc představíme jednu z obcí Tišnovského správního obvodu. A aby to bylo spravedlivé, půjdeme podle abecedy. Vítejte tedy v Bělči. Běleč leží v údolí uprostřed cesty mezi Doubravníkem a Lomnicí. A dříve, než se podíváme do vesnice, řekneme si něco o její historii. O historii Bělče se toho moc zjistit nedá. V obci nejsou žádné historické památky a v obecní kronice, která končí rokem 1978, se dozvíte většinou pouze o sklizních a dojivosti v místním JZD. Její osud je podobný osudům vesniček roztroušených v okolí Tišnova. První zmínka o Bělči pochází z poloviny 15. století. Na přelomu 18. a 19. století prameny uvádí, že zde stálo 14 domů z 90 obyvateli. Důležitá událost, která málem zničila celou obec, se odehrála 9. května 1945. Druhá světová válka skončila, ale přes kraj ještě prchaly skupiny německých vojsk. Když táhlo vojsko německé přes tuto obec, tak předem byla motorka ze Sajdou, která projížděla a hlídala, jak to vlastně vypadá. Stala se ta věc, že v budově zrovna na té křižovatce byli partizáni, kteří po nich vystřelili a jednoho vojáka na té Sajdě zastřelili. Tím automaticky se otočili a jeli směrem zpátky k Lomnici, odkud přicházelo vojsko německé, které automaticky obsazovalo celou vesnici. Roztáhli se okolo domů a vyháněli potom všechny občany ven. Incident stál tehdy život 7 lidí, mezi nimiž byli kromě partizánů i místní obyvatelé. Několik domů zapálených Němci lehlo toho dne popelem. Jako vzpomínku na tyto události nechali bělečtí postavit pod obcí u potoka památník se jmény padlých. Oběti první světové války mají svůj pomník ve vesnici. Tam se také nachází místní kaplička. Kaplička, která stojí na vyvýšeném místě kousek od jediné křižovatky v Bělči, je zasvěcena Nejsvětějšímu srdci Ježíšovu. Její historie není dlouhá. Postavena byla v 20. letech minulého století. Obec ji nechala loni opravit a mše zde sloužívá farář z Lomnice jednou za měsíc. Pokud byste hledali na její věži nebo u obecního úřadu vlád obecní prapor, tak budete zklamáni. Běleč svoje oficiální symboly zatím nemá kvůli násilnému rozdělení okresní hranici v 60. letech. Dříve Křeptov patřil k okresu Žďár a bylo to křižovice Křeptov, to znamená, to byla jedna obec a Běleč byla samostatná a je situace taková, že by to bylo jako dva prapory, ne jeden, tak zatím jsme o tom ani neuvažovali a nemíníme něco takového ani dělat. Ve vesnici najdete ještě dva 100 let staré kříže vyrobené v Nedvědici a tím seznam historických památek končí. Běleč má však místo toho náhradu a tou je nádherná příroda. Samotná obec se nachází v chráněné oblasti Svratecká hornatina a její okolí proto nehyzdí chaty, zahrádkové kolonie a průmyslové podniky. Jediným náznakem průmyslu je stará papírna v Prudké, kde většina obyvatel Bělče pracuje. Obci se také zatím úspěšně vyhýbá současný trend, kdy si kvůli nedostatku pozemků staví lidé z měst ve velkém domy na vesnicích. Mezi největší stavební a investiční akce poslední doby patří plynovod. Před 3 roky jsme skončili plynofikaci obce, která měla dost velké náklady, bylo to přes 4 miliony. No a teďka splácíme sice každé třetí měsíc, tak splácíme ale přes 40 tisíc. V tomto roce by chtěli bělečtí opravit některé chodníky a prostory autobusových zastávek. Autobus je zde v případě, že nevlastníte auto, jediné spojení s okolním světem. Tak integrovaná doprava je propojená Tišnov Lomnice, Lomnice přes Běleč na Doubravník. Spojů máme i víc ještě, protože nám nastalo to, že máme soboty a neděle. To tady dříve vůbec nebylo. Dojít se dá také během půl hodiny pěšky do Lomnice na autobus nebo do Prudké na vlak.
Vesnice s nadmořskou výškou 400 metrů je sevřena v údolí mezi kopci, kterým do 600 metrů chybí jen kousek. V našem pořadu o přírodě jsme se před 2 lety do vrchu nad Bělčí vypravili s Janem Lacinou. Na skalnatém hřebeni, táhnoucím se od Cíkoře až nad Křeptov, jsme tenkrát obdivovali modré kvítky měsíčnice vytrvalé, která zde v suťových polích vytváří souvislý porost. Oblast je označena jako přírodní památka Míchovec. Podobných malých chráněných území se v okolí Bělče nachází ještě několik, všechny však leží na katastrech jiných obcí a tak se o nich zmíníme až v některém z dalších dílů našeho pořadu. Pokud si vzpomenete, tak jsme o Bělči v minulosti mluvili v naší televizi ještě jednou, a to v souvislosti s potůčkem, který protéká středem údolí. Takzvaný Ochozský potok je maličká bystřina, která se svými přítoky vytváří jedinečnou tvář vesnice, kdy se prakticky ke každému domu u silnice musíte dostat po dřevěné lávce nebo betonovém mostku. V červnu roku 1986 se potok proměnil v dravou řeku, beroucí všechno, co jí stálo v cestě. Tišnováci většinou znají pouze osud obcí na Besenku, který toho dne ničil a zabíjel na druhé straně Sýkorského masívu. Za obcí Běleč končil svět. Takto vystihnul situaci místní kronikář. Voda si zde vymlela nové široké koryto, někde až 3 metry hluboké. Zničena byla i asfaltová silnice. Její 2-kilometrový úsek k Doubravníku přestal existovat. Dnes je potok zkrocen kamennými zdmi a systémem zábran, takže se nemusíte bát udělat si do Bělče výlet. Nejjednodušší cesta z Tišnova je samozřejmě pěšky, anebo se můžete přiblížit vlakem do Doubravníka nebo Prudké. Pěkná cesta je i z Lomnice. Jediná turistická trasa v okolí vede přes Křeptov, který je součástí Bělče. Žlutá značka vede z Doubravníka přes Křižovice, které jsou odtud vzdálené 1,5 kilometru. Dál cesta pokračuje na Ochoz, Veselský Chlum a do Štěpánovic. Cyklisté mohou využít neznačené lesní asfaltové cesty na Sýkoř. Cestu poznáte podle zákazu vjezdu hned na začátku Křeptova. Za ním potom ještě následuje závora proti autům a pak už cyklistům nic nebrání v jízdě po lesní asfaltce. Systém těchto silniček propojuje Křeptov s Osikami, Synalovem a silnicí na Chlébské. Stoupání je zde celkem velké, protože se musíte dostat skoro až na úroveň nejvyšší 700 v okolí, kterou je Sýkoř. Přes Běleč vede před 6 lety otevřená značená cyklistická trasa číslo 1, táhnoucí se z Brna přes Tišnov, Lomnici, Běleč, Doubravník a Bystřici na Prahu. Cyklostezka však vede z Tišnova po normálních silnicích, takže není v souvislosti s Bělčí ničím zajímavá. Mnohem zajímavější je pěší výlet z Doubravníka, kam se dostanete z Tišnova vlakem. Modrá značka vás od nádráží vytáhne holými stráněmi až do Křížovic, známých svou galerií z ruky. Na jaře má paní Macháčková galerii otevřenou pouze o víkendech, ale v létě sem můžete zajít prakticky každé odpoledne mimo pondělků a úterků. Z Křížovic už pokračujeme dál po Žluté, kde se vám po chvíli naskytne úžasný pohled do celého údolí, do něhož pomalu se stoupíte. Pokud byste pokračovali dále po Žluté, projdete Křeptovem a zmizíte v lesích pod Sýkoří. My ale sejdeme u místní kapličky zasvěcené Cyrilu a Metoději po silnici do Bělče, kde potom můžete po klidné silnici vystoupat do Ochozu, zde se napojit zpět na Žlutou a vyšplhat se po ní na Veselský Chlum. Po silnici se dá také pokračovat až do Lomnice, kde si můžete dát něco k jídlu a pití v místních hostincích. Když už jsme u těch hospod, jednu najdete přímo v Křeptově. Nenápadného domu bez vývěsního štítu si neznalý návštěvník většinou ani nevšimne. Hostinec patří obci a měl by být otevřen každý večer mimo úterý. Jeho interiér zdobí trofeje z hasičských soutěží, o tom si ale povíme za chvíli. Ze sněhu před hospodou vykukovaly železné nohy laviček, z čehož můžeme usoudit, že si zde v létě můžete dát pivo i venku. Občerstvení s posezením na venkovní terase funguje v létě i u jediného místního obchodu na křižovatce v Bělči. V době naší návštěvy však ležel všude sníh, takže po starousedlících s pivem na lavičkách nebylo ani památky.
Pod sněhem zůstalo skryto i místní koupaliště. Protože široko daleko není žádná vodní plocha, nechal v 80. letech místní národní výbor zbudovat požární nádrž mezi Bělčí a Křeptovem napájenou vodou z potoka. Nádrž slouží v letních měsících ke koupání a starosta uvažuje o tom, že kromě dětského hřiště zde nechá postavit sezónní stánek s občerstvením. Jestli se tento záměr podařil, se můžete přesvědčit za pár měsíců, kdy bude koupaliště plné života, jako na těchto záběrech z minulého léta. V Bělči najdete několik spolků, jako jsou třeba myslivci nebo svaz žen, ale jen jeden z nich je tak rozšířený, že obsáhne všechny věkové kategorie. Je to místní sbor dobrovolných hasičů. Mezi jeho 4 družstva patří i ženský oddíl a družstvo dětí. K dispozici mají už několik let hřiště na hasičské soutěže. Sami se účastní požárních závodů Blanenské ligy, kde loni skončili muži na 4. a ženy na 5. místě. Místní hasiči jsou také hlavními pořadateli různých tancovaček a zábavy po celý rok. Hasičské hřiště, kde se v létě odehrávají všechny místní soutěže, teď leží pod sněhem. My sami jsme měli co dělat, abychom nedopadli jako tato v závěji zapomenutá Oktávie. Příští měsíc se uvidíme v Borači. Mějte se zatím moc hezky a na viděnou.